Tak, přátelé, další startovací video a po golfu je tady na řadě T4, u který dneska musím dodělat stopení. A zkusíme si tady, ta už má na to teda 332 podle tady toho budíku, ale může to být taky 1 332 000 nebo nevím. A pojďme si to zkusit nastartovat. Uvidíme, jak na tom bude T424D při minus 8, 9 plus minus stupni. Jo, tady problém není. Otevřím si kapotu.